Ahoj, vítejte u dnešního videa. A dnešní video bude pro skvělé sportovce na cestu. Tohle to všechno potřebujeme, ano, jenom půlku věcí. 2 sklenice, 2 banány, 2 kiwi, jabko jenom pro toho, kdo chce, já se ho tam dávat nebudu. Ty 2 misky taky neplatí. Tady máme jahody a tady 2 misky. Ty taky nepotřebujeme, jenom pro nějaký patlali, který potřebují. Potom potřebujeme pilos a mysli. Jahody pořádně nakrájíme, jak už jsem teda udělala. A dáme je do mističky, teda do té skleničky. Teda do obou dvou. Jestli jdete spolu, třeba s maminkou, tak je to úplně skvělá svačina. Když už je tam máme, pořádně mi nandáme, musíte být prostě sytý. A dáme do druhý. Když tam máme obou dvou, tak se můžeme pustit na další. Zakáváme to bílým jogurtem od Pilos a nandáme ho dovnitř. Přímo na jahody. Když už i tuto mám hotové, tak na to dáme mysli. Když už i tuto máme hotové, tak nakrájíme banánu. Když už to máme hotové, tak to dáme do. Tak prostě pořád vrstvíme. Ale musíte tam pořádně namačkat, aby se vám to tam všechno vešlo. Zase tam dáme bílej jogurt, oloupáme kiwi. Když ho máme oloupané, tak ho nakrájíme a dáme zase tam. A zasypeme finišově. A to už je všechno. Ahoj!